Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play z Johanky z Arku a vidíte, už mise 7 dneska. A to je ale taková celkem neřešitelná mise, ale za, možná, když... Jo, dobré, zase ty keci, bastard, ty jeho blbé pindy. Pak, podíváme se na bitevní pole, není to moc. Vlastně máme tu nějaké dva svoje ty, jsou tu jenom vlastně tábory. No a tady toto, tak tu se to vždycky sekne, protože tu vlastně máte obléhací zbraně, tu si to vyrobíte a tu musíte prosekat tu stěnu, ale tady vidíte, je to opravdu velké, takže tady to vždycky spadne, takže tam jsem se to ještě nikdy nedostal a tady je taková, no pevnost řekněme, no. Takže velitele, máme tady nějakého Don Zeiss Begley, vidíte, vypadá nějaký debil, Vincent Hudlek, Perinet Gressart, Matev Goug, to je nějaká smrtka, vle. Jo, velitele jsme měli, úkoly. Obsaď Saint Pierre Le Montier. Obsaď de Cizet, obsaď du Donzi, obsaď Carey La Tour, obsaď de Pouges, obsaď du Bois. Vévoda z Alekonu a Jean de Metz musí žít, Lahire nemusí. Tak, strategické rozkazy, to máme to. A obléhací zbraně, už tu přibyl nový. A to je Battering Ram. 8 jednotek lehké pěchoty, to je... Ale moc to ne to. To už je fakt lepší třeba i ten arbalest. Ale kanony zatím nejlíp se osvědčily. Takže už tu kecáme minutu. Že se podívám na to, jo, to mi nic neřekne. Tak. Vidíte, tady máme to. Odemřeme si opět úkoly. Mám nějaké jednotky, mám. Vidíte, to jste ještě neviděli, vlastně tak se dá zavírat třeba brána. Aby ti blbci nechodili za váma, tak... Ale zajímalo by mě, jestli se mu... Ne, nemá to pořád. Nedogenerovalo se to. Tak, to se nauč. Ty též Lahire, jsi taky mamlas. Tak. Meci, tobě přidám sílu. A tak. A jdeme. Tu nic není, tady je to slepé. Tady ta mise, abych se přiznal, se mi nikdy moc nelíbila. Bo je to tu takové, no sice ten vodopad je hezký, ale... Jo, tady je to první. No a dobré, nemluv, o ty se mnou nejdeš, takže... další, zas karavana. Otevřete bránu. O plechovky letí. Bastardi, no. Ty jsi taky bastard, prosím tě. Počkej, ale musím se pojít, kde tu je ještě... Obsaď Varzy. Jo, vidíte to zlaté, co je na mapě, tak to je zlato. Ale musím se pojít, kde tady je ještě třeba nějaký kovář, nebo něco takového. Bitevní pole. Aha. No vy jste též borci, a kde si mám asi... Jo, tady. Vlastně jsem si říkám, jako kde si mám třeba koupit zápalné šípy na rozražení brány. No tady to je takové jenom taková dřevěná palisáda. Jo vidíte, nový žoldácká lehká pěchota, můžeme je uplatit. Vidíte, můžu si všechny koupit. A mám vojáku jak. No oni ale sice tam jakože zůstanou, ale...
Ti se nedají, ti jsou Angličani, ti se nedají. Dají se jenom ti žoldáci. A potom tam je taky nějaký quest, že mám... No pojďte se mnou. Sekejte do ní. Že to mám udělat tak, aby vlastně zaplatil to, takový počet, aby... Oni nevěděli, ti Angličani, na čem jsou. Pojď, kušišník. Tak, ať už to máš za sebou. Já to chci pro tvoje dobro. A Burgundiaka zabijte. Ten je 60 halířů. Počkej, ne ho, ten se nedá koupit. Jo, to je burgundský lučišník. Tak jdeme dál. To zabiju. Žoldácký halapartník, to jsem ještě neviděl. Počkej, lučišníka, no to je jedno, zabitého. Hele, ta žoldácká těžká pěchota. Ne, to je burgundská těžká pěchota, vypadá jako poserové. Taky podle toho jdou dorazit. Vidíte tady nějaké brnění z alobalu. Hevní. Eustace Harby, vole. Šípy. Gregor. Gregora necháme. To asi nebude kovář, co? Bohužel ne. Takže jdeme do tábora. Vsadíme první tábor tady. A tady jenom pár plechovek. Nějaké uplatím a nějaké zabiju. Hele, už máme nějaké ty sudy zlata. Ty, ale tady je docela dost. Už máme skoro desetinu. Derecíze je dobito. Ale musíme se dívat, jestli jsme tu náhodou něco nenechali, protože... Ještě tež vedlejší úkol, ale... Abych neměl zbytečně... Třeba nesplněno. No tady je většina těch žoldáků. Počkej, asi ještě nějaké halapar... No to je jedno. Clere. Zhební clere. Pojď žoldáků. Jo, tam nic není, já jsem se jenom díval, jestli náhodou. Bo musíme jít do toho vrchního tábora. Ne, do toho vrchního města, takhle. Jo, nová hra, zase jsem minka pochybnosti mezi žoldáky a Angličany. Takže teď je uplácím. Unit
appears that the small town of Deschamps-Tenor has been completely overrun by our enemies. Unit success. They all perish for their transgression. Já jsem se rád, že tu bude zlato a ono není. Jo, už máme. Ne, to je velký měšec z 500 zlatáky. If we bribe the mercenaries, surely they will serve under our banner and attack the English and Burgundians. Once the mercenaries kill enough enemies, I'm sure both Burgundians and English will cease to trust them. Burgundský a anglický jednotek. Jo. Přátelí, jste Deschamps du Nord. Tak, jdeme se podívat tu. Tady zase ti pítomí vesničani budou po nás něco chtít. No. Je to tu. No, babo. Villagers are too weak to resist another attack. It would be wise for one of our commanders to stay behind. Máme sudy. Should the enemy decide to raid this poor town again. A to nejsou ze zlatem, ale tam jsou zapalné šípy. Já chci hlavně tuto kováře. Pojď. To ti prodám. O, dobře, pro Jean de Metz a pro vévodu z Alekonu, ten nedostane nic, bo to je blbec. Bo to je blbec. Tak. No, tady už to je to. Přeplněno. Ale potřebuji nějaké ty zapálné šípy aspoň. A 69 je málo. Tak nakupujeme. Ať mám zásobu. Tak, plno. Takže to tu máme ještě hematitový rubín. Sílu o 15. Jo, dobré. Tak můžeme jít. Jsou nějací generálové. Tak jdeme tady do toho tábora. No, prosím, že ty Alexander, ty radši mlč. Další úkol. Co to je ten povoz? Jo, ty zase nejde uplatit. Tohle je ten povoz. Ten jdu zničit. Tady rozsekám tady to, ten krám. Tak. Zničili jsme žoldácký povoz. Ale počkej, tu je zlato, to si beru na starost. Tak, ještě tu je zlato. A ještě tu je zlato.
No tak zhebni ty tlusťochu. Nebraň se. Gerevle. No, zalezte tuto dřevo, odkud tu nevylezete. No, lučišník zablokovaný z obou stran. Edward, vole, tak Edward. Ale anglický, kapitán anglických poserníků. Boniface tam byl, vole, nějaký. No, co zas řeknete chytrého? No, nedorazil, bo jsem ji zničil, ty. Šašku asi. To je logické. Tak. A tak. Sadili jste varzy. Cik. Ha. A jo, jde to odevří, já myslím, že zase ne. No pojďte ven, já to tu zavřu, ať tu zase nevlezou ti blbci angličtí. Případní. Tak. Cik. Co je tady to červené kolečko, to nechápu. No, zabijte ho. Tak tu zabijem ty halapartníky. Musíme počkat, aby tady to... No sekej si do mě klidně. Ale aby ti žoldáci, co jsem jim tu zaplatil, tak aby... Aby ho zabili. Uplatí jenom polovinu. No, tak to bude trvat hodinu tady s tím. Mat have go gh. Ty vole, těch tu je naraz. Kde je ten go gh? No, ti ho tu mlátí. No, co to řekneš, chytrého, ty smrtko jedna. Vevoraz ale konu, ale dej mi pokoj, prosím tě. Tam jdi sám. No zabijte toho debila. No to je super pohled. Ale prosím, neběž do pytle. No, puste se tam do nich. Já se budu jenom dívat a mezi tím se ještě něco podívám tu na tom. A do prčic.
Já nevím, co jste teď viděli nebo neviděli, každopádně se omlouvám, už jsem tu zpět, jenom potřeboval jsem se něco podívat. A jdeme tu. No, zabijte se navzájem. No, pojďte tu ke mně. No a do nich. To jsou ti žoldáci, počka se tu zapletu mezi ně. Tak a běžte po nich. Tu už je jenom málo těch mojich původních. Takže už ti žoldáci se tu dávají do díla. Tak. No a už se pomalu budeme blížit ke konci, máme 21 minut za sebou. Takže už za chvíli končíme. Tak, dobré, super. No tak ty jsi ho zabil, jo, no tak ty jsi frajer. Pojď do číšníku, prosím tě, zhebni. Prosím tě, zhebni, chceš to písemně. Tak. Jdeme dál. Žoldáci jsou poražení, no to je možné. Tak, teď si poraďte. Tak. No pořád to tu nějak net, počkej, se na ty úkoly, na ty detaily. Jo, to máme, nepřátelská to hřiště, žoldácký povoz. No tohle je, mám tomu rozumět jak. Drancována, to mě nezajímá, 100 beren zlata. No, dobré. No už je tu doraste. Ty párky. Nic, takže já už bych to tady dneska ukončil. Mějte se hezky. Užívejte si, dáme rychle uložení. A v příštím díle se uvidíme zase tady na tom místě. A ahoj.